postav kotoušem na zařízení, což se přesně dostal. Čerešňáková rána byla nebezpečná. Přeslovka, ale už ta Čerešňáková rána byla skvělá. Podívejte se. To bylo hodně těžké. Kivyho chvilku neměl jasnou, kde je kotouš, zdali napravo nebo nalevo. Tady se podívejme na to, jak Pavlovič dobře pracoval na brankovišti a tam byla na scéně vlastně i hokejka. Na Vondráčka, který pálí a dává krásný gól ve vlastním oslabení, takže teď moc nevychází. Filip Pavlík tady absolutně nestíhal se vrátit, to bylo jasné. Rosandič. Často právě ten zakládající prvek útoku. Tohle je obrovská šance kotouče v sítě, je to gól. Mountfield dává na 1-2 a je to důraz v předbrankovém prostoru. Na chvilka, kterou zmiňuji, přišla tady 6,5 minutky před koncem třetí třetiny. Nejprve se trhlou reakci Henryho Kivyho, ta přišla. Hika na vzdálenější teče, je to gól. Pardubice vedou 3-1. A raduje se Sedlák, podle mě on je aut. Už to bylo 5-4, tady musím korigovat, ale to nemění nic na faktu, že to je prostě využitá přeslovka, výborně pracující Sedlák tady na vzdálenější teči, podívejte se, tady dostane kotouč a trefuje ho. Moment z hlediska domácího brankáře, Pardubice se vytlačili do středního pásma a jdou ještě dál, Pavlovič, prázdná branka, do které se trefuje 4-1.